dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji ještě. Dobrý večer, dámy a pánové. Já bych začal dneska anketní otázkou. Já jsem dal schválně anketní otázku, půjčili byste si na dovolenou, protože jsme před těma dovolenýma. A mě vždycky fascinuje, když čtu jednou za čas, kolik miliard si v Česku půjčilo lidí peněz na dovolenou. Na dovolenou a na vánoční dárky. U těch vánočních dárků to i trošku chápu, protože nějaký dostanete, je vám blbý nedat a tak dále. To není teda můj případ, já jenom dávám, ale u dovolený tam, jako s dovolením, já jsem prožil mnoho let období, kdy jsem neměl ani korunu, tak dovolená to bylo velmi jednoduše vyřešený, žádná nebyla. To byla jedna z prvních věcí, kterou jsem si mohl vždycky odpustit. Tak jsem dal tuhle anketní otázku a zároveň jsem si říkal, že tou odpovědí zjistím, jaký lidi se účastní té ankety. Mám pro vás velmi dobrou zprávu. Půjčili byste si na dovolenou? 90% ne. Asi tedy 850 respondentů, 4% nevím, to je taky málo, a 6% ano, čili je vidět, že ty ankety se účastní rozumní lidi, budu na to brát zřetel. Jinak mě zaujala určitá zvláštnost, že se začal řešit teďko dres našich hokejistů, jestli jste to zaznamenali, že by tam místo státního znaku měli takovýho lva, velmi jaksi nabubřelýho, s korunkou, stejně tak se nedávno řešila hymna. A já si říkám, co se stalo, že ty sportovní svazy začaly řešit hymnu, to taky přišlo od sportovního svazu, myslím, teďko ten dres, jak má vypadat. Já samozřejmě mám s tím trošku problém, já jsem zvyklý na to starý, jsem v tom asi konzervativní, taky ty hokejisti, když hrajou za Česko, tak by to mělo být vidět, že za Česko ten lev vypadá, že je takový jaksi národně neurčený, ale... Za prvé mě zaujalo, že přichází s touhle iniciativou, když ve fotbale máme ohromný problém s tím, že ten fotbalový svaz je naprosto nedůvěryhodný a některý lidi byli nedávno ve vazbě a teď se vrátili a další se tam chystají. A já se na fotbal vůbec nedívám, protože to považuji za takovou korupční hrátku, který není možný důvěřovat. U hokeje zase máme problém, že trošku nevíme, jak organizovat ty mladí a tak dále. Tak bych si řekl, že to je to poslední, co bychom měli dělat a řešit dresy, hymnu a tak dále. A pak je druhá věc, která mě na tom fascinuje. Jestli jste si všimli, co následuje po tom návrhu. Tak ten návrh někdo přijde, je to nějaká iniciativa, třeba se to nepovedlo. A na to následuje smršť nadávek a urážek. Co to je za kravinu, debilní svinstvo? To není diskuze, to je hádka služebnictva, který se hádá o pánve v kuchyni. A já si vždycky říkám, to tak vyčítáme politikům. A pak jim dáváme tenhle vzor. Stačilo by říct, vaše iniciativa je chvályhodná, nápad se mi zdá není příliš šťastný. Nebo výsledek se tak úplně nezdařil, pojďme si říct, jak bychom to mohli řešit. No jako už bychom se to mohli pomalu naučit.